Josefov patří mezi ty obce, jejíž kulturní kalendář je nejen bohatý na četnost akcí, ale je také velmi rozmanitý. Josefovští slaví jak tradiční slavnosti spjaté s lidovým folklorem, jako jsou krojované hody nebo například smrtnica, tak se umí patřičně odvázat a užít si například závod traktorů. Všechny josefovské akce spojuje příjemná nálada a vzájemná pospolitost. Nejinak tomu bylo již po šesté na závodě plkačů a starých traktorů Plkač Trophy Cup. Dneska se u nás konal už tradiční Plkač Trophy Cup, byl to šestý ročník. Je to prakticky závod starých traktorů, domácích plkačů, prakticky fréz továrních, takže krásná akce. Někteří z našich kluků jezdí závody terénních aut, tak samozřejmě mají to závodění v krvi a i tady v okolí se konají tady ty různé plkač kapy. A samozřejmě na internetu, na YouTube jsme zhlédli některé tady ty závody, co se konají po republice, a slovo dalo slovo, tak jsme to zorganizovali. Je to vyloženě recese, je to určeno k pobavení jak těch lidí, kteří jezdí na těch strojích, tak samozřejmě těch lidí, kteří se přijdou podívat na tu zemědělskou techniku, která ještě v dnešní době slouží, a je to vyloženě sranda akce. Jsme tomu rádi, že sem chodí poměrně značný počet lidí. Je to cílem té akce, aby jsme se potkali, popovídali si. Zvuk silných strojů a rokové hudby se nesl areálem u rybníka, kde se již kolem druhé hodiny začali scházet závodníci, aby se zapsali do startovní listiny. Vyhlas závodu přilákal borce nejen z Josefova, ale také z širokého okolí. Mohl byste nám představit váš stroj? No tak, je to Kubota Aste, 15 koní. No a hlavně plní funkci ve vinohradě. Jak jste se na dnešní závod připravoval? No, nalil jsem akorát naftu, trochu to oprášil, protože jsem to měl posrané od těch vrabců a vydojel jsem sem. Představil byste nám váš stroj? Tak jedná se o Zetor 25Ačko, je to z 69. roku. A jinak je to veterán kategorie. Nic zvláštního tam není. Využíváte ho i na práci nebo jenom na závody? Jasně, i na práci, normálně s tím mořu, táhám vlečku. Letošní ročník organizátoři rozšířili o kategorii Plkač Vinný Free, kde startovali stroje domácí výroby. V pěti kategoriích odstartovalo 24 strojů, což je o celé 3 stroje více než loni. Měli jsme tady celkem pět kategorií dospělých, dvě potom pro děti, takže měli jsme také kategorii Plkač Vinný One, Vinný Two, Vinný Free a kategorie Traktor Skoronovic a kategorii Traktor Veterán a potom děti měli Kinder One a Kinder Two. Tak trasa byla dlouhá asi 2,3 km. Změnila se, jeli jsme tady přes hliník, protože vlastně jste měli možnost, tady vidíme, stavíme tady čistírnu odpadních vod a čerpací stanici k tomu, takže přes tady tu stavbu jsme dříve jezdívali, takže jsme museli trasu mírně změnit. Na druhou stranu aspoň tam přibyla asi 300 metrů technické pasáže, takže závodníci si to mohli užít. Nebyly ty časy takové, tak jak jsme bývali zvyklí, ale na druhou stranu aspoň se pobavili. Nedílnou součástí Plkač Trophy Cupu jsou také závody dětí. Ty si na svých kolech, odrážedlech či koloběžkách vysoutěžili jak mnoho sladkostí, tak regulérní ceny hlavních kategorií. Ty dětské kategorie vyhrály Jasminka Alfarová a Peťa Pospíšil. Před samotným závodem safety car Romana Šedi seznámilo v zaváděcím kole závodníky s terénem, který byl prodloužen o technickou pasáž. Samotný Sympatex byl pak předmětem zájmu mnoha dětí a fotoaparátů návštěvníků. Poté odstartoval hlavní závod podle kategorií, ve kterých vyhráli Martin Rampáček, Jan Vajbar, Ivan Janošek, Antonín Hanák a Martin Tomaštík. Poprvé byla také udělena cena pro nejlepšího konstruktéra, kterou získal Luboš Koliba. Tak s dnešním výkonem jsem spokojený. Trasa byla nádherná, hodně technická. No a vyšlo to. První místo. Tak jsou tady asi čtvrtý rok, trasa se neobvykle nemění, ale dnešní den byl jinak tím, že byla dost bahnatá. Jo? Mohl byste nám představit váš stroj? Můj stroj je rodinný stroj, který prošel 20letým technickým procesem. Jak jste spokojený se svým výkonem dneska?
Jo, dobrý, vyšlo to, první místo, není špatný snad. Mohl byste nám představit váš stroj, se kterým jste vyhrál? No, pomenovali mě ho tady jako anonym, jo, a jinak je to domácí skládačka, takže žádná velká sláva na tom není. Slouží ten stroj k práci nebo jenom k závodění? Je to hlavně pracovní stroj. Závody jsou jenom takový doplněk. Jak jste se připravoval na dnešní závod? Nijak. Uměl jsem traktor a jel jsem. Jste spokojený s trasou dnešní? Naprosto. Jako, je to mnohem delší jak minulé roky. Jako, je to záživnější víc zatáček. Toto jako, je to mnohem lepší ta trasa. Jako, delší hlavně. Akci každoročně organizuje vedení obce, které také letos zajistilo pití zdarma jak pro závodníky, tak pro návštěvníky a pro gurmány byly k zakousnutí připravené grilované cigára. O dobrou atmosféru se postarali všichni účastníci Plkač Trophy Cupu, kteří se u rybníka bavili až do večerních hodin.